Určitě jste všichni měli někdy nějaký přání. Neříkejte, že ne. No. A když už ne jen tak, tak třeba na narozeniny, nebo na Vánoce jste museli psát Ježíškovi, ne? Já když jsem byl malej, tak myslím, že jsem mu jednou psal, ale teď si nepamatuju přesně co. Ale teďka bych si přál, abych měl 100 000 followerů na Instagramu, nebo aby tady na tomhle videu bylo 10 000 lajků. Taky bych si přál, aby si lidi mysleli, že jsem vtipnej. A vlastně nevím, proč vám říkám, co bych si přál, když vás to stejně nezajímá. Ale od toho je tady tadlensta hra, protože tadlensta hra mě má ráda. Ona mi chce splnit přání. Stojím na trávě a mám 50 přání. Já všechny musím využít dneska, já chci splnit 50 přání. Teď hned, chci psa. Je tady! Čau pse! Bude mě následovat? To je socha psa. To je vycpanej pes! Já chci normálního psa! Co to je? Což na něj kliknu? Co se děje? Kam letí? Proč se zvětšuje? Co to je? Pomoc! Aha, já si můžu vytírat podlahy. Koukejte. Je to real Spider-Man? Je to Peter. Já chci Spider-Mana. Nebo já chci být Spider-Man. Můžu si přát to, co chci být? Nebo jenom nějakou věc? Což napíšu jenom Spider-Man. Nic. Běží tady na mě zombík možná tak. A mě žere. Spider-Man nefunguje, ale vidím tamhle vzadu, že se někdo staví stěny. Co kdyby se tady postavili barák? Takže stěna. To je nějaká malá stěna, to budu mít nějaký mini baráček tady. Ježiši, zombík divnej, fuj, prosím, počkej kámo, nech mě si postavit tady barák, OK? Co se schovám za stěnu, funguje to? On jí zboří, on jí krade, pryč. Rychle, musím stavit rychle, stěna, boom, teď postavím druhou stěnu. Co? Já chtěl stěnu, skočím na stěnu, haha, nemůžete. Jo, mám druhou stěnu, která spadla, mám další stěnu. Která taky spadla. Oni mě chtějí sežrat oba dva. Zmizte! Ježiši, já tady nemůžu přát ani přání, protože mi tady znásilňují zombíci. On má velkou stěnu, já chci velkou stěnu. Jak to udělám? Počkej, tady je shop, ne? Velká stěna mě zachrání. Stojí to 200 robuxů, OK. Prosím, chci mít všechno velký. Úplně všechno velký. Oni na mě furt běží, počkej, takže já napíšu Giant Wall. Dělej! Prosím! Jo, oni mi zboří tuhle stěnu, co to je? Oni si s tím hrajou. Možná mi pomůže meč. Giant Sword, pojď. Mám ho. Ty vole, tak to je dobře velký meč. Pojďte sem. Co? Sakra, mám 42 přání. A mám tady zase velký meč. Yes, mám ho. Když mě někdo bude štvát, tak ho vytáhnu. Pojď sem, střískám tě. Protože tady nahatej douč? Já není nahatej. Co sakra bych si mohl ještě přát? Já nevím, co teďka vyloženě chci. Což chci Coca-Cola? Coca-Cola. Neexistuje. Pepsi? Neexistuje. Dobře, úplně všechno mi to nesplní. Hele, koukám, že tady lidi můžou třeba chtít postel. Jak v Minecraftu. I když takhle nevypadá v Minecraftu. Oh, mám nápad. Potřebuji velkou postel. To je ono. Teďka jsem schovaný před těma zombíkama. Jsem zachumlaný v obří posteli. Tady mě nemůžou najít, ne? Jo, ale pozor, já nemůžu z té posteli jít pryč. Zachraňte mě někdo, prosím. Ne. Možná, kdybych spawnul další postel. Nebo něco jiného, třeba židli. Zachraň mě židle, prosím. Dělej něco. Ta židle se to rozdává s tou postelí, prosím. Dělej, potřebuji další židli. Druhá židle? Oni obě dvě si to s ní rozdávají. Tak jak mám vylíst? Já nevím, co se tady děje. Já mám vibrační postel. Dobře, budu si přát prostě milion židlí. Nepomohlo mi to. Hlavně, že tady mám 4 židle. Co když spanu zombíka? Třeba mě sežere. Ale ne, on je hodnej. O, on jde. On prostě jde do světa. A zasek se. Co ta stěna? Super. Yes! Vyklopilo mě to, prosím. No, moc to nepomohlo. Já se podívám, co si přejou ostatní lidi. Tady je flopa, tady je nějaký černý pes, spálený. Proč si tady přál hovno, který se směje dokonce? Počkat, to fakt jde? On se fakt směje. Tak ale pozor, pozor, já nejsem prase, já to uklidím, takže si budu přát velký záchod. Je tady, potřebuji ale židli, abych na něj vylezl, takže. Do prčic. Tak. Žiši, kam jsem jí odhodil. Nebo nějaký blok, ne, já chci prostě jenom blok. Jo, mám blok. Hustý, a jsem tady. To jsem vychytal docela. A teďka, prostě bobek, v záchodě.
Vidíte? Jsem čistotnej. Hej, on tady vysral prostě velký hovno. To se mi jako nelíbí. Já udělám větší, haha, počkej. Wow, to se nevešlo ani do záchoda. To je až moc velký točeňák. Já si přál oheň a ono tady hoří, ale nic se neděje. Což to zapálím tady? Tak? Tak co, hoří nebo nehoří? Kam jede? Jo, já ho sebral asi, já na něj klikl. Já můžu tady jezdit prostě na hovně. Hej, proč mě zabijí? Ne, já ho nesebral. Ono za mnou jezdí. Já se cítím teďka jako jeho táta. Proč jsem si udělal tady syna? On mě chce furt zabít ten týpek, tak to počkej, tak to si počkej. On si myslí, že se ho bojím, ale já teďka udělám tohle. Teď uvidíš, jaký to je, když... Co? Oni smazali všechny přání. Já jich mám zase 45? Já už takhle ani nevím, kolik jsem jich použil, ale zbývalo mi jich asi 20. 20 jich určitě dám. Nějaká divná kočka tady. Já chci taky svoji kočku, ale velkou. Jo, to je ono. To bude kočka, na který budu jezdit. Takhle se na ní sednu a jedem. Dobře, kočka nejezdí. Tak já nevím. Co kůň? Nefunguje. Tak auto, já chci něco, co jezdí. Ani auto nemůžu? Tak prosím, aspoň kolo. Proč jsem to napsal česky? Ale? Teď jsem si přál míč, protože jsem to tady skopíroval od někoho. Jupí. Skáče mi tu míč. K čemu mi to jako je? Přál jsem si to jenom, protože jsem to viděl u někoho. To je zábava teda. Víte co? Já jdu vyplácat svoje všechny přání. Udělám tady velkou armádu zombíků. A dokonce vím, jak se před nima schovám, aby nešli na mě. Takže budu si přát velký stůl. Jo, to je prostě stůl. Velkou židli, ale já jsem sakra malej, takže já tam potřebuji nějak vylíst. Proto by se mi hodil velký blok, ale ne úplně velký, jenom tak jako středně velký, který tam posunu. Tak, hop, sedím na židli a potřebuji jít na stůl. A z toho stolu budu posílat zombíky na lidi prostě. Nejlepší nápad, který jsem mohl dostat. Jo, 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 to jsou nějaký divný, ale zombíci, to je nějaký silný ten zombík. Jdu posílat prostě zombíky. Naspamuju to tady. Já jí sebral meč. Ježiši. Zombík. Zombík. Oni jdou po mně! Ne, hoši, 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 vy jste si to trošku popletli. Já chci, abyste pracovali pro mě, takže... Ježiš, já sedím na té židli. On mě zabil! No, možná to nebyl zas tak dobrý nápad. Ale na závěr mám fakt hodně dobrý nápad. Je tady weapon pack. A jak si můžete všimnout, máme tady rocket launcher. Je tady. Je tady. Jdeme střílet. Kde jsou nějaký lidi? Tohle se vypadá jako zlej člověk. Hele, tamhle má málo životu. Sakra, ona zdrhá. Počkat. Ona běží, stůj, ty svině.